Jajamaru no Daibouken je hra na NES. A myslím si, že to bude něco s ninjou, protože je to japonská hra, tam je všechno o ninja. Tak tohle bude nějaká ninja žába. Ninja žába, už jsem chtěl říct. Ještě nehraju. Ono to hraje samo. Já to nechci vidět. Je to plošinovka. Takže start. Teďka to chci vidět. Nahoře mám nějaký vody, čas, životy. A to je všechno. A ještě něčeho sedm. No, takový velký skoky. Počkat, musím zjistit, jestli skáču, vejš, když držím. Ne. Co to je nějaký stádo dětků? Co to je? Já si tady zkouším skákat. Oni mě zeblili. Kde jste? Protože tady nejsou. Ne, tohle si vemu. Jo, mám dvě vody. To budou asi duše, ne vody. Ale tohle můžu vybourat hlavou. Tohle asi ne, jo. Vy nejste naváděcí. Jo, já vás můžu zabít i skrz šutr. Tak to je spravedlivý, to se mi líbí. Tam asi nedoskočím, to bych musel udělat speciální. Počkat, nejdřív je zabiju. Že jsem tam nešel. A to je jenom taková zkouška, abych věděl. Nic už, jo. Když jsem to jednou vyžral, tak už víckrát nedostanu. Ne! A když jim skočím na hlavu, tak si myslím, že umřu. Tady to asi nebude fungovat, takže bych je zašlápl. Aha, já se tam nedostanu tudy. To je divný. Co to je? Jaký potápěč s vypazeným jazykem. No, tudy se tam dostanu. Aha. Počkat, počkat. Já jsem sebral bombu, já myslel, že ji budu házet a ona mě zabila. Tak takhle ne. A zatím to vypadá celkem dobře. Proč tady jsem na té žábě, to teda nevím. Jdem? Tak. Počkat. Proč je tady cesta doleva? Jen tak asi, protože tam ani nevyskočím. Dobře, takže já jdu. Tady jsem si mohl něco vzít vlastně. A nevím, zbytečně to tady vyžírá. No teď jsem se sem dostal, když jsem nechtěl. Tak pojď, ty potápiči. Už na tebe čekám. Spadne až dolů, doufám, že z něj... Jo, tady, to z něj vypadlo, dobře. To je dobře. Ne, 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 ale počkat. Já vlastně chci sem. Tohle chci. Hvězdice. Co to znamená? Že lítají přes celý level. Se mi zdá, to asi nedělali předtím. Nebo jo? Proč je tady cesta takhle nahoru? Nebude to nějaký bonus, třeba život? Asi těžko. Co je tohle? Nějaká nula. Sebral jsem si nulu. Potápěč. Vždyť jsem ho trefil. Jo, já žiju. Jak to, že žiju? Jo, mě jenom bolí. To mi asi... Jo, mi sebral. Ten páchant. No počkat. Ale já tu hvězdici furt mám. Jak to, že už nestřílím přes celý level? Jsem neviditelný. To jsem skoro blázen. Tyhle nemám rád, tyhle plajzáky. Nemám rád nikoho, kdo takhle náhodně nějak skáče. Radši to vemu horem. Sakra jsem se nerozeběh, ale vyšlo to. To už po mně jde čas. No jo, jde po mně čas. Sakra mě došel čas. No, musím rychle pryč. Já jsem si to tady chtěl v klidu vyžírat všechno. Zase to omezili časem. To je. Aha, to se musí přeskočit. Aha. Ale aspoň mě ten čas nezabije hned a musím... No, už jsem smrtelný. Oheň z něj vypad a zabilo mě to. To je nějaký dlouhý level na to, že je tak málo času. Nebo jsem šel extrémně pomalu, tak musím rychle, no. Takže já nepůjdu horem. Počkat, já jsem na začátku. Já se volíznul. Že oni ten volízávač nezabije. Aspoň to tak zatím vypadá.
nevím teda, jak to, že mi předtím lítaly ty hvězdice přes celý level. Nebo to jsem měl ještě nějaký jiný bonus asi. Nevím. Protože teďka tamhle mám nějakou flašku. No, jdeme dál. Scéna druhá. Co je zase tohle? Je, já střílím nahoru! Mě to úplně změnili celou hru. To mám jít dál? Musím nejdřív zabít, ne? Nebo ne? No, je tu hej. Aha, to byl nějaký boss. Tak dejte mi ty prachy. Scéna 3. Teď budu se střílet dopředu. No. Ďáblík, který narodil nějaký mimina. A objevil tam oheň. Co s tím? Ne, ty mimina se tady objevily sami. Počkat, to nejsou mimina, to jsou nějaký myši. Já musím dopředu. A ono jich je tady asi nekonečno, jak to tak vypadá. Už mám 23 duší. Protože z něj nebyla duše, z toho. Mimina. Mimino je lepší. No ale bonusy jsou tamhle nahoře a já když jdu spodem, tak já nic neseberu. Taky není asi nejlepší nápad. Ale oni mě nezabíjejí. Oni mě zastřelili jenom dětci. Tyhle ty, a když jsem skočil do ohně, ale jinak když se s nima srazím, tak mě, jo, oni taky střílejí. Tak mě jenom vysadějí oči, ale jinak mě to nic neudělá. Tak jsou nějaký nuly, ty jsem chtěl. Zabít. No, 16 sekund, no, to není dobrý, no. Já si skoro myslím, že tady je to udělaný tak naschvál, že mi ten čas dojde. No, teď jsem skočil do jeho střely. Takže mi dojde a já musím utíkat před tím ohněm. Oheň a já do něj skočím a vidím ho. No, tak to teda nevím. Taková docela hezká hra. A zas tam dávají čas. Takže scéna 1-1. Musím se dostat aspoň do druhého světa. Ne, bomba tam mě zabíjí, kdy to vím. Jsem byl tak rád, že mi to něco dalo. A ty skoky jsou tady teda... Natěsno. No, teď mi dali nulu. Ne, musím se naučit, že jsou tam nebezpečné věci. Scéna 1-2, jako druhá obrazovka. Je dobrý, že nejdu furt od začátku. Jsem se poučil. No, nechám. Stejně nedožiju nikdy toho, abych toho sebral dost. Ale mi to něco dalo. Třeba život. Neskákej mi na hlavu. Čekaj, tady jsou dva bonusy. Já chci na ty bonusy. Místo toho lezu dolů. No, tak mi to dá nulu a nic. Sekund. Furt samý bomby anebo nic. Nula. Zase nula. Co to? Život, hele. Jenom tak? Prostě. Ne, tak jsem ho nezahodil. 1-5. Tak teďka už mám nula životu, teď už se nikam nedostanu. Už není vůbec šance.
když si seberu 3 nebo 4 bomby, jsem sebral za tenhle level, že jo. Tak to byl takový bombovej sbírací level. A teď už to bude lepší. Teď už vím, že bomby nemám sbírat. Takže já zkusím, nebudu sbírat nic, zkusím běžet furt dál, jestli se to dá udělat, aby jsme věděli, jestli se to dá stihnout na ten čas. Tu flašku bych si mohl vzít, jo. Mě dalo nesmrtelnost, když už se tam objevila. A myslím, že se vyplejtvává, tak podle toho, jak oni mě zraňují. Pěkně trefil. To se musím pochválit. Ten oheň tady bude navždy, když ho tady objevil ten nepřítel. Asi jo. Takže mám 44 času. No tak asi se to dá v pohodě stihnout. Jsem mu skočil pod nohy. No, 33 sekund mi zbylo, no, tak nevím, no, jestli za 30 sekund něco tam můžu pozbírat speciálního, bonus 10 000, jo, perfekt. Jakože jsem neumřel, nebo co? Tady, tady bude tenhle ten polovoz. Běží, já se zaseknu vždycky, když vystřelím. Ale, tu hej. Bonus 1000, to už není tak štědrý. Tak, a teď tady dělám stejnou taktiku, jenže tady jsou ty nepřátelský mimina. No, no to sklouzlo. Já jsem věděl, že to tam je a taky jsem tam nechtěl, ale nějak jsem se odrazil od tohohle toho špalku tady. No, on se takhle odrazí. Ač to tady nebudu trénovat. Když začne padat úplně ze zora, zkusím ho podejít. Abych ho nemusel řešit teďka. Sakra, on tady byl špalek. Díky tomu, že jsem tam byl, tak mě nic netrefilo. Musí zabít rychle, nebo začnou potom střílet. A nebo oni si střílejí možná náhodně, jak ti. Ale byla náhoda, že zrovna se to nedělo. No, to byla spíš náhoda, no. Oni střílejí kdykoliv, jak se jim zachce. Co to? Nový nepřítel? Rychle pryč, radši. Tak jsem v dalším. Tady bude zase nějaký poloboss. Masakra, to vypadá zlejší. Co to je? Ježiši, smažilo mě to. Nevím, co to je, ale dostal jsem bleskem do hlavy. Scéna 5-1. Aha, a to jdu rovnou dál. Takže to mi asi nesebralo život. To je asi nějaký bonus, jenom. Jste vítá za tu mouchu. Já můžu proskakovat pošinky. Ježiš, jdi pryč. Co to je za lebzy? Aby to. Si chci vzít nějaký bonusy, nech mě. Pryč, pryč od ní. Kostra mě zastřelila. 5-2. Ale já jsem ve dvojce. Jdu dolů. Hej. Jsou pořádný lavice teda. Utálející se lepka nejde zabít.
Nevím, proč by pro takovýhle malý lidi stavěli takový obrovský lavičky. What's up? Tady snažím radši utíkat. Ono se stejně podle mě mají nabrat nějaký ty bonusy, aby to šlo normálně hrát s nějakýma lepšíma věcma. To já vůbec nedělám. Pes lítací se odráží ušima. Tam je nějaký králík, co tohle? Všechno chcíplo. Králíka mi to sebralo. Jo, to zabíjí furt? Aha. Jdeme co nejdál. Králík. On to sbírá za mě všechno. Ale to je dlouhý bonus a dobrý. Bomba. Mizí to. Asi nemizí. No, tady to nabere body. Jsem tady mohl ještě kempovat chvíli. Mám nějaký tři věci. Flašku, hvězdu a tady tu obranu. Bych mohl mít ještě tady tu obranu. Scéna 6. Nemám. Tady nemám nic. Nějaký černokněžník, co to je? Co to hází? No tak, scéna 7-1. Jak to, že 1? 7-1, 7-2. Ne. Ten, co to je za hošklivý nepřátelé? To je nějaký trojbombič. A zabít nejde, samozřejmě. Nechci zase tu... Ne, tohle nechci, teda. Jedinou věc, kterou nechci, jestli vemu. Zase tu obranu bych chtěl. Jak mám asi rozbít tohleto hlavou? Počkat. Takhle. No, jsme se zabili navzájem. Game over. No, oni tam střílejí úplně náhodně. No, takže dostal jsem se někam. Vůbec nevím, ale jak daleko. Scéna 1, pomlčka 1. To je scéna 1, část první. Bomba. Chytře jsem si ji nevzal. Nechci. No, ale povedlo se mi sebrat tam tu obranu. Hele, no, teďka mám ty střely přes celý obraz. To je super. No a oni ani se nezastaví od toho nepřítele. Oni lézou furt dál. Počkat, takže teďka. Ono už mi to došlo. Ale přitom tamhle to mám furt nakreslený nahoře. Tak to nechápu. Je škoda, že to nemám na furt. Kolik mám času? 40. Tady je 0. Tak, perfekt bonus, zase asi, že jsem neumřel. Scéna 2, to je boss. Myslím, že do něj, nebo boss, to je bonus spíš bych řekl. 3 rány. Se zdá, že stačí. To byla scéna 2. Teď bude scéna 3-1, že jo? Jo. 3-1. Bez hlavě chodit do něj, když on tam vyrábí vohínky, to není dobrý.
No ale jak se mám bránit tomuhle, když oni střílejí? Střílejí úplně náhodně. Když se jim zachce, no a když já jsem zrovna před nima, tak nemám šanci nic udělat. Jak to mám jako vyhnout se tomu? Mám vzít nějakou tu nesmrtelnost? Asi. Bohýnek nahoře, bohýnek dole, game over. No tak dám to ještě jednou. Nebo počkat, já se podívám, jak se to hraje. Jestli mi to ukáže, třeba mi to ukáže nějakou fintu. Něco mi to ukáže. Tak jaký bude ten gameplay? Náhodnej, anebo tam něco vymysleli, aby ukázali? Vypadá to, že je to náhodný. Náhodně to mačká a skáče. No, teďka vyskočil, jakože to chtěl udělat. Jo, tohle jsou boty, že běží rychle, aha. Respektive on se změnil v auto. A může přejíždět. To jsem neměl. Jo, měl vlastně, ale na konci, že jsem si to ani neužil. Nebo nevím, jak to, že jsem to měl a neměl jsem to. No dobře, tak ještě to zkusím. No ale tady jsem se nedozvěděl, jestli si to mám brát, nebo nemám brát. Asi mám, no a musím mít štěstí, abych tady měl něco dobrýho, a ne bombu. A ne druhou bombu. Ne nic. Ne bombu. Jo, není. Flaška. Bomba. Samá bomba. Nic. Ne, já tam chci, asi ty bonusy chci vzít tentokrát. Všechny. Nula. A to bude spíš nějaký diamant nebo něco takového, já tomu říkám nula. Bomba. Kdyby... On je olíz, nebo co? Nevím, co se stalo. Já jsem ho měl za takovýho hodnýho nepřítele. No, jasně, 150 bomb mi sem dejte. Oni mě poslechli. Vlastně ten nepřítel je hodnej, dokud mě nevolízne. To mě asi zabije. Což by dávalo smysl. Vypadni. Vždycky na chvíli paralyzuje, když mi skočí na hlavu. Nebo když se srazíme i normálně. No, tak já jsem si bral akorát flašku, že o tom ani nevím. Takže 3 zásahy, jo. 1, 2, 3. A je tu hej. A ještě mi ubejvá čas. 2 sekundy, 3 sekundy, o 300 mě okradli. Nebo možná o 4 dokonce. Ne, to jsou tisíc. Čas krát 100, jo, dobře. Bonus 1000 a ještě čas krát 100. No, scéna 3-1. Jenže tady to vůbec není o tom, o skillu. O náhodě, kdy kdo vystřelí. A nebo nevím teda. Co je to tady za taktiku? No, jestli tady rozhodne vystřelit někde. A já teď se tady rozhodnu dobrovolně skočit do ohně. To bych chápal jako jediný. Očka, já můžu jít tudy, tady si vyberu autíčko. To je svišťák. Ale zabít mě můžou, předpokládám, stejně. A ještě, ale nemůžou asi, jsem nesmrtelný. Zároveň je můžu přijíždět já. Teď jich dotknu je po něj. Ale už nejsem auto.
No, to jsem to pročítoval pěkně. Takhle by to šlo. Highscore 74 tisíc, jo, to jsem nahrál já. Co ne? Teďka mám 23. Ale to jsem to zase prolít moc rychle. No. No, nějak se mi to nezdá, ale takový divný highscore se mi zdá skoro, jako kdybych to opravdu udělal já. Jeden zásah dostal. Vrať se. To už neskončil ještě. Druhý zásah. Třetí. Hehe, je druhý. Bonus 3 litry. Scéna 5-1. Tady bych potřeboval taky auto. Všude bych potřeboval auto. A tady jsou ty vosy hnusný. Vosy mě aspoň nezabíjej. Nezabíjej všichni ostatní. Všichni mám horší. Já zkusím ignorovat. Chci jít pryč? Já jsem trefil vosu. Chudáka. Game over. Ten highscore se mi nějak nezdá. Zkusím to ještě jednou naposled. Jak dlouho to hraju? 26 minut. Ne, že by na tom záleželo, já jsem schopný hrát takovouhle hru i 5 hodin, ale jenom abych věděl. Protože někdy mě to překvapí, někdy kouknu na čas a myslím si, že hraju tak 2 hodiny a já hraju 5. Tady mi autíčko nedají asi. A tady zase tolik... Není potřeba, tady to ještě jde, ale od dalšího levelu. Tady se budu hodinu skákat, je to přesně na milimetry, ty skoky. A pak stejně nic nedostanu. Jakože když já mu skočím na hlavu, tak mu to nevadí a mě jo. Dejte mi něco, ne samý nuly. Neboli diamanty. Velká nula. Mohl bych vybírat duše, ale v životě bych se nedostal k tomu, abych jich sebral 100. On mi ji líznul. Už vím, co to znamená, když někdo někomu jednu lízne. Flaška, takže nesmrtelnost, asi časová, teda jsem si myslel, jsem měl předtím strašně dlouho. A zmizela mi, jakmile jsem se začal dotýkat nepřátel, takže... Já si myslel, že ubývá jenom, jak se dotýkám. Ale asi je to načasované všechno, jako ty střely dlouhý a všechno ostatní, takže jdeme do exitu. 47 času, takže 4700. Jenže ztracený život, no. Tak to je taky dobrý, takže scéna 3-1. Hodil mi na hlavu bombu. No, to je tohleto moje neoblíbený. Kdy oni si střílejí, když se jim zachce. No, co tady s tím mám dělat? No, tady musím zkrátka rychle všechny pozabíjet. Ale to se jako nezajistím to, že se to nestane. Protože oni i tak... Můžou vystřelit, když chtějí. No, teď jsem tam nechal jeden bonus, tak se ho můžu odsaď. Ola. Zab ho! Žádný bonusy nemám tentokrát. Ale na ten oheň se umím trefit pěkně, no. Protože tam jak je ta střížka taková a já na ní na kraj spadnu, tak mě to odkopne přímo do toho ohně. No já myslím, že by to stačilo teda.
A hra vypadá jednoduše, jako jednoduchá grafika, tak je to z roku 86. To je v pohodě. Ta grafika je taková normální. Dokonce i to ovládání je dobrý. Je tam vyřešený vždycky to, jak řeším, že když vyskočím nahoru a trefím se do rohu té plošinky a já se trefím na roh, takže se tady nezaseknu, ale sklouzne to okolo. Takže to je vymakaný, docela se to dá ovládat. Jsou tam vyřešené takové věci, které jsou sice spíš jako mě vadějí, a to, že právě když skočím na nějakou tu šikmou plošinku, tak mě to odkopne dál. Takže je to jako propracovaný, že to tam někdo musel naprogramovat, protože normálně bych tam jenom dopad a seděl a nic. No ale to nejhorší na tom je podle mě, že ty nepřátelé se tam objevují úplně náhodně, je jich tam nekonečno. A na tom celém tom nejhorším je ještě to nejhorší to, že oni střílejí náhodně, když se jim zachce. To ještě tady v tom prvním levelu jakž tak jde. Tady je problém s tím plajzákem, co tam vyplazuje ten jazyk. Tam vůbec nevím, kdy ono vyplázne. Ty dětci ještě tak jako se dají. Protože oni aspoň vystřelí a pak chvíli nic nedělají. A nejsou tak rychlí. Ale v tom druhém levelu, takovým tom celkovým druhém levelu, jako za tím bossem a tak, jak jsou tam ty mimina neboli mniši. A ty ohniví mužíci, tak to tam se střílejí, když se jim zachce. Takže vůbec nevím, kdy. Vždycky je před nima nebezpečno, tak je zabijím buď jenom na náhodu, nebo jim mám utíct, nebo co. Ty bonusy, které si tam můžu vybrat, tak jsou náhodný. Takže nikdy tam není nic. Jindy je tam 6 bomb a jindy je tam auto, který je vlastně nesmrtelnost a můžu ještě se strašně rychle hejbu. A toho času je tam strašně málo. Takže kdybych si chtěl vyžrat opravdu všechny ty bonusy, což jsem se snažil, teda, a ono se tam dost blbě přeskakuje, protože ty plošinky jsou tam nastaveny tak těsně, že musím úplně od kraje skočit, abych doskočil na druhou a mohl si jít pro ten bonus pohodlně. No a když to budu chtít všechno vyžírat, tak tady v tom prvním ještě to jde stihnout, ale v těch dalších tam to snad ani stihnout nejde, protože kor, když jsou tam ty nepřátelé, že? Takže a zase na druhou stranu bez těch bonusů to podle mě moc taky nejde. Buď mít nějakou nesmrtelnost, nebo to auto, nebo aspoň to střílení na dálku, to by taky docela pomáhalo. Ale to za chvíli zmizí. No takže nevím. No pak tam můžu sbírat ty duše z těch nepřátel. Předpokládám, že když jich nazbírám 100 nebo 50, takže dostanu život. Spíš asi 100. To se nestane nikdy. Když se snažím utíkat dopředu a nezabijete tam. No a pak tamhle mám vedle ještě nějaký něco. Počkat, to je japonsky. No jo, ale co je tohleto? Ten první znak, ten druhý znak je to. Ten první je co? To nevím. To je moc malý rozlišení. No už má jenom 3. Takže se mu to snižovalo. Když se to odstartuju, tak já mám 7. Co to je? A pořád 7. A teď dostanu auto v prvním levelu. A mám 6. Jo, to je asi vzdálenost do cíle, ne? 5, 4, 3. To jsou ty obrazovky. Ty části toho levelu, jak mi to tam ukazuje vždycky. Ne, to je taky blbost. Nebo není? 0. Bonus 10 000 za neumření. Aha, tak to je zajímavý. Zajímavý ukazatel, jak daleko mám do cíle, to je dobrý. Tady do cíle 0. No, tyhle ty mezibosové zajímavý zpestření. A jednoduchý, že stačí jenom 3 rány. Tak to je taky fajn. A oni to nejsou minibossové, to je bonus prostě. Protože když mě to zabije, tak mě to, myslím, že mě to nezabije, jenom mě to vykopne z toho bonusu. Že život mi to nesebere, myslím. No ale nevím taky, když si seberu ty bonusy, tamhle mám to auto. A už ho nemám, tak ho furt tamhle mám v té konce nahoře vedle životu. To taky moc nerozumím. No tak ještě naposled si to dám, když jsem to tak prosvištěl.
Nebo jestli je v tom naprogramovaná nějaká taktika, že to vypadá, že oni střílejí opravdu náhodně vždycky, ale nestřílejí. Co se úplně tak často nestává, že by... No, to jsem do toho ale skočil. Že by přímo u mě do mě střelili. No, se stává málo kdy, ale taky se to stalo. Ještě objeví a hned by mě zastřelili. Jo? On se objeví, ale vyskočí a nade mnou vystřelil. Takže možná to s tím počítá. Že by to bylo takhle vymakaný. Úplně nevím. A je tady zajímavá věc, že já když se dotknu nepřítele, tak neumřu. Já umřu, až když on mě zastřelí. Nebo až mi něco udělá, až mě volízne. Takže možná tomu křivdím, že to, že oni sice náhodně střílejí, no tohle ale blbý, tohle to odstrkávání, když z něčeho lezu. Že oni sice náhodně střílejí, ale ne... Když jsou na mojí úrovni. Na mojí úrovni střílejí jenom, až když už jsem tam moc dlouho asi. Ale to se těžko dá takhle zjistit. No ty vohně, ty jsou tak blbý. No, zrovna jsem myslel, už mi zbývaly 3 obrazovky, abych se dostal dál. No ale díky tomuhle, tady to ovládání, to sklouzávání z těch plošinek je trošku otravný, ale to by ještě šlo se naučit. Ale hlavně to, ty nepřátelé, no a to střílení, to je ten největší problém. Ale jinak to vypadá dobře, no. Jinak hned na začátku už to vypadalo hratelně, ale pak tady to... A to, že se můžu dotknout těch nepřátel, to je taky dobrý. To v málo hrách je, že se můžu dotknout a nezabijou mě. No, ale bohužel... Díky tomu splašenému pohybu nepřátel a náhodnému střílení a toho málo času, že si tam nemůžu vybrat ty bonusy, i když se může stát, že všechny vyberu a stejně nic nemám, že jo? Protože je to náhodný. Tak by to mohla být dobrá hra, ale takhle teda nic moc. Takže asi to budu hodnotit jako průměr, no. Asi určitě. Takže končím a budu vylosovat další hru. A příště tak odečtu tady posílení platform. A vylosuju, že budu hrát příště z... Zase znesu. No jo, to posílení se muselo někde projevit. Takže zase tady máme Nesa. Nese. No správně by bylo Nesa asi. Nintendo Entertainment System. Máme tady Nintendo Entertainment Systema. Máme tady Systema. To je divná Čecha. Takže Nesa. Ne, máme tady Nintendo Entertainment... To se neskloňuje. To je škoda, ale já to skloňuji. No. Systém. Máme tady systém, ne Systema. Boulder Dash. A hele, to už jsem na něčem hrál, tu dobrou verzi, na Linuxu. Ale to nebyl, to se tak nejmenovalo, to byla nějaká modernější předělávka. Tak to jsem zvědavý, jak tohle bude vypadat. Jestli to bude určitě horší, ale protože tam to byl jeden z nejlepších na tom Linuxu Boulder Dash, který jsem hrál. Boulder, jako shooter. No a vylosu ještě náhradníky, když tady jasný, že se budou posouvat shootery příště. Antarctic Adventure, vůbec netuším. Adventura to nebude, ale bude to nějaký dobrodružství, takže asi plošinovka. A druhý náhradník je Kosmoskop. Tak to taky netuším a taky to vypadá na plošinovku, tohle ještě víc. Tak tady se můžete podívat na odkaz, kde mám seznam všech mých videí.
Můžete tam najít i odkaz na tom odkazu, jak mě podpořit a získat za to tady odznak pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou a vybrat si platformu, kterou můžete posílit. Ta se bude častěji losovat jako NES, který se losuje už teďka furt, už nic jiného tam nebude. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude, tady máme Boulder Dash. To zná každý. Posouvání šutrů a vyžírání hlíny. Ale jak to bude zpracovaný, jestli to bude dobrý. Já znám jenom dobrou verzi na C64 a potom na ten Lynx, kde se to teda jmenuje jinak. A ta byla teda nejlepší, asi bych řekl, co jsem zatím hrál. Takže tomuhle nedávám šanci. Už nevěřím, že může být něco lepšího. Leda, že by byl nějaký úplně moderní, který by vymakali ještě víc, než ten na tom Lynxu. Takže tady, i když se bude snažit, určitě nebude lepší. Ale samozřejmě tam na tom Lynxu to bylo trošku změněný, že to nebyl... On to na tom C64 vypadalo jako mravenec, že to je, že tam hraju s mravencem. A tam už to byl robotek, který ještě navíc střílel. Ale to normálně se nedělá. Takže tady na to jsem zvědavý, jak to bude vypadat, jestli to bude lepší nebo horší oproti tomu Commodoru.